Kako, želim? E, more, si tam, ideš se mnu na tur, Československe tur, Team Music. Do to. Ani si tam, no? Ani ziđeš aj ti s nami, križe hrbet. Stojí znova za grancami, Egor Itpuzani z Pešťany. Luxusná show, kera zavítaj do tvojho mrtvého mesta. Takhle lákali poslední týdny Kontrafakt na své turné televizí a internetu. A jak to nakonec na samotném zahájení vypadalo? Zdraví vás Rytmus, Paťo Tecký zábil, pro nás jsme přišli teraz z Pešťan, začínáme prvým mestom, je to Team Music Tour Kontrafakt, El Niño a podobné detské věci. Takže tešíme sa na show a čo vás dodať, dúfam, že nás navštívite všade. Všade, v každom tvojom meste. V táboře na prvním velkém koncertě nebyli rozhodně sami. Pozvali si plno hostů. Vystoupili jihočeští Coco Jumbo, Jay Diesel a David Steele, Názo Stavby a konečně i El Niño. Rapper El Niño je člen kapely Disgraphics a v těchto dnech vydává své solové album Antichrist. Já se vás, moje jméno je El Niño, zdravím všechny u televize. Dneska v táboře byl super koncert, byl trošku horší zvuk, ale lidi bomba. Bude 30 koncertů po celé České a Slovenské republice. Tour bude trvat asi 3 měsíce. Celého alba pojedeme jenom pár věcí, protože lidi to ještě nemají naposlouchané, takže dáváme ty starší pecky na koncertu a album celý pojedeme zhruba v půlce tour. Takže pak budou ty největší šupy. Na chvíli jsme otrhli i Kontrafa ke krátkému rozhovoru. Chystá se ještě nějaký videoklip k poslednímu albu? Teraz budeme vydávat DVDčko, mali jsme turné po Slovensku. Tak má výsť ohľadom toho DVDčko a tam by sa mohol objaviť aj nový videoklip, ktorý máme už pol roka šuplíku, ale nevyšiel z určitých dôvodov. Dobrý večer, mé jméno je MC Zuzka, toto je můj DJ Jary. Peace. My spolu jsme tady hráli, dneska bylo to úplně super, tábor jede. Teďka mě pozdravil Rytmus, chápete to, Rytmus mě pozdravil, nejlepší. Na momentálne v týchto dňoch vychádza výberovka Rytmus si zabil, je to výberovka od 2000 až 2008, všetky najväčšie spolupráce. Je tam 18 trackov, tracky aj ktoré nevyšli nikde na CDčku, jak remix Moji ľudia, alebo veci Dávami, alebo skladba s Nájrovnikom, ktorú nikto nepozná, ktorú som s ním urobil. A môj tatko Nadrbaný tam hrá na huslách, alebo tak. Kouká, máte toho hodne, věnujete si ešte niečomu inému, kromě koncertování a tour? Momentálne to píše se na jeden film, ktorý jen točiť vo februári a pracujem na jednom mojom projekte, môj film, zháňam na to peniaze. A ego? Ja mám iné záujmy, v iných sférach. Boj, láska, nenávist, daň, choj, to je zrkadlo spoločnosti, obraz, boj. Co specifického môžu návštevníci vašeho Team Music Tour na čekat? Kvalitný rap. Najlepší v Československu. Takže se necháme mile překvapit. Můj tatku rekord, my jsme špeť bráchu.